Toto video ze série videí o iPhone 4 se bude věnovat také multimediím, a to konkrétně galerii obrázků. Podíváme se také na fotoaparát a chvíli se zdržíme i u přehrávače YouTube. Tu galerii obrázků najdeme přímo na té úvodní obrazovce pod touto ikonkou. A logicky nám nabízí přehled všech obrázků a videí, kterých v telefonu máme, většinou tedy těch, kterých jsme pořídili vestaveným fotoaparátem. Máme tady základní výpis, já tady mám zatím pouze fotky z fotoaparátu, kdybych tady měl jiné obrázky z jiných kategorií, tak tady budou dále vypsány. Základní myšlenka je taková, že si ty fotky můžete třídit, nebo ty multimédia třídit podle alb, případně podle místa jejich pořídění. Tedy pokud fotíte ty fotky tímto iPhonem, zároveň se tam z GPS nebo z sítí operátora ukládá souřadnice do těch fotek a už vidíte takto přehledně na mapě, kde ty fotky byly pořízeny. Já tady vidíte, že mám některé fotky z Plzeň, některé z Prahy. Když si kliknu na tento špendlík, tak si můžu ty fotky takto vyfiltrovat podle toho, kde jsem je pořídil. Když tedy si vyberete to album, případně místo, tak zde máte takto v náhledech přehled o všech těch fotkách a videích, které jste na tom místě pořídili. Pokud ten telefon obrátíme na šířku, tak vidíte, že ten výpis je stejný. Když jsme tedy v tomto hromadném náhledu všech věcí, které máte v tom vybraném albu nebo tom místě, které jste zvolili, tak můžete použít takový hromadný výběr, který se dělá touto ikonkou vpravo nahoře, a můžete takto označovat jednotlivé věci a provádět s nimi další akce. Vidíte, když si označím například jenom jeden obrázek, dám tady sdílet, tak ho můžu poslat e-mailem nebo jako MMSku. Pokud si jich zvolím víc, takže už by se mi do MMSky pravděpodobně nevešly, telefon mi nabídne volbu pouze sdílení e-mailem. To samé u videí, můžu ho poslat e-mailem, MMSkou a případně rovnou nahrát i na YouTube. Je ale trochu divné, že když si označím víc věcí, tak je vůbec nemůžu sdílet, tedy ani e-mailem, což je takové trochu hloupé omezení. No ale všimli jste si určitě i toho tlačítka kopírovat, neboli pokud máte nějakou aplikaci, například na práci v obrázky, tak si můžete tam ty zvolené obrázky skopírovat a použít, případně samozřejmě i tady tlačítko smazat. No vy jste si všimli, že jsem omylem stisknul i na některý ten obrázek, čím se podíváte na jeho plnou velikost. Mezi nimi můžete takto samozřejmě logicky listovat do stran. Pokud si samozřejmě telefon obrátíte, vejde sem takto na celý display ta fotka. Fotku můžete zoomovat buď poklepáním, anebo tím dotykovým gestem, se kterým přišel iPhone jako první. Pokud chcete vyvolat další nabídku a informace o té fotce, tak stačí jak to klepnout jednoduše. Máme tady kolikátá fotka z kolika máme v té sérii. Opět zase možnost s tou fotkou něco dělat, neboli sdílet e-mailem, MMS, a navíc tady máme oproti tomu hromadnému výběru možnost i přidat ke kontaktu anebo použít jako tapetu na tu úvodní obrazovku. Tady jsou šipky pro přechod mezi těmi fotkami a play pro automatickou prezentaci. No a samozřejmě smí chybět koš pro vymazání. My se tady podíváme na nějaké video. A u toho videa vidíte, že tady máte takový náhled v podstatě udělaný z jeho snímků na přetáčení. Znamená, že takto můžete vizuálně celkem pěkně v tom videu přetáčet. Můžete si ho samozřejmě pustit, pauznout, přecházet mezi dalšími položkami. Ale to, co je tady samozřejmě ta možnost sdílení opět, ale to, co se na něm zajímavé, je možnost, že si to video přímo tady můžete oříznout. Já nevím, jestli se mi to povede, protože nevím, jestli mám špatné ruce, ale většinou to na mě nechce reagovat, nebo to neumím. Ale přes tento posuvník, tak to by mělo jít to video oříznout. Vy si tedy nastavíte, jaký kus chcete oříznout. Buď dáte zrušit, pokud se vám to nelíbí, případně tady stisnete tlačítko oříznout pro uložení a můžete
oříznou ten originál, to znamená, že ten začátek toho klipu se zahodí a už se k němu nedostanete, nebo to uložíte jako další klip vedle. Vidíte, video se nám tady renderuje, musíme počkat, než se to dokončí a už je to hotové. My se dále podíváme do toho fotoaparátu. Ten fotoaparát, co se týče těch schopností opravdu, neboli spíše té kvality pořizování těch snímků, doznal oproti předchozím generacím opravdu docela dobrý pokrok, ale co se týče toho jeho ovládání, je to stále iPhone, tedy moc nabídek tam nečekejte. Co je příjemné, že se vám to prostředí fotoaparátu takto automaticky otáčí podle toho, jak máte telefon orientovaný, tedy jako zbytek toho prostředí. No a jediné, co můžete udělat, je změnit si režim blesku na vypnutý, automatický, případně vždy zamnutý. Máme tady i takto zoom. Můžu ukázat, jak to zoomuje. Ten je opravdu plynulý, ale je pouze digitální, takže je to na úkor kvality těch fotek pořízených. Tady jste si všimli této ikonky. Tady si přepnete na tu přední kamerku, tady můžete fotit sebe, případně natáčet. No a vpravo už nesmí chybět samozřejmě samotná spoušť fotoaparátu, která je tato tlačítko. To pouze zmáčknete a fotka se vyfotí po zaostření. Nejde tedy použít nějaké namáčknutí a potom až focení. No a tady vpravo jednoduchý přepínáč mezi pořizováním fotografií a natáčením videí. U těch videí jsou ty možnosti nastavení úplně stejné. Možná jsem to ještě nezmiňoval pouze v tom úplně prvním videu, takže připomenu, že ten fotoaparát, který se skrývá na druhé straně, má rozlišení 5 megapixelů, má i přisilovací LED diodu, kterou jsme si tam nastavovali, jak jste viděli, má i autofokus, který jste viděli v akci, a to video, které se natáčí, je možné zachytit v rozlišení 720p. No a když už telefon umí točit taková pěkná videa, tak je samozřejmě můžete nahrávat i na to YouTube, jak jste viděli z té galerie. A nesmí chybět samozřejmě ani aplikace pro přehrávání videa na YouTube, protože, jak víte, ten internetový prohlížeč nepodporuje Flash, to znamená, že musíte použít speciální aplikaci. Přímo v iPhoneu je předinstalovaná tato aplikace, kde v podstatě můžete si plnohodnotně ovládat YouTube, můžete se tam i přihlásit, spravovat vaše videa, v podstatě ovládat celý svůj YouTube účet a sledovat samozřejmě videa. To vidíte, to prostředí je speciálně udělané pro iPhone. Tady nevypadá stejně jako v klasickém prohlížeči. A tak to už si můžete jednoduše přímo z internetu přehrávat videa. To video v prostředí v podstatě stejné jako v klasickém přehrávači videa. Můžete si tedy tady přizpůsobovat to video poměru toho displeje. Zde si ho přidat do oblíbených, nebo případně ho poslat někomu na ní odkaz. Nesmí chybět samozřejmě ani přetáčení. Já vám ale ještě ukážu aplikaci, která je udělaná přímo Googlem. V podstatě jedná se o klasickou internetovou aplikaci, tedy pohybujete se v prostředí internetového prohlížeče a ten díky tomu, že podporuje nejnovější HTML5, tak nabízí celkem, myslím, použitelné prostředí toho YouTube. Tedy pokud chcete, můžete používat místo té aplikace od Apple přímo takovouto internetovou aplikaci od YouTube. A jak jste viděli, je možnost si tu ikonku dát i na přímo na plochu, tak to se k ní jednoduše dostanete a v podstatě ty možnosti tady máte stejné jako v aplikaci, pouze v jiném kabátku. Opět kompletní ovládání vašeho profilu. Přehrávání videa. Máte tady to prostředí, které se více blíží tomu klasickému, které znáte z vašeho počítače, a video si takto samozřejmě můžete i pustit. Pouze už a nemáte ty možnosti jako v té předchozí aplikaci, jak jste tady viděli, přidat do oblíbených a s někým sdílet.
to musíte dělat přes tuto stránku předtím, než si to video pustíte. Vidíte, že tady máte sdílet, uložit do, to je to samé, jako jste měli předtím, pouze je to jinak řešené. A tolik tedy k multimediím iPhoneu.